Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme Blade Ball. Tady ta hra mě extrémně bavila, takže jsem se rozhodl, že z ní natočím video. A dejte prosím odběr a like se zvonečkem, protože tady cápek nemá hlavu, no to je jedno. A to by bylo asi vše a můžeme jít asi na hru. Ale už bude začínat hra a já už jsem tady to fakt jako hodně hrál. A doufám, oni jsou 2 míče. Tak to je v pohodě. Úplně to je v pohodě. Na mě letěly 2 míče. Je tady nějaký Christmas event. Je dostupný 25 dní. Dobře, hele, už je další hra. Cápek, který nemá hlavu, chcípl. No jo, kamo, ten míč je úplně rychlej totál. Já jsem někoho eliminoval, protože nevím, jak jsem ho eliminoval. S někým vyměním místo. Jen tak. Help me. Já to budu trochu prožívat. A budu chodit. OK, ne, já nechci. Ne. Jo, dobrý. Já nechci. Dobře, já budu jenom na místě. Jsem připravený dávat F-ko! GG. Ale jinak dobrá hra. Pojď, znič ten terč. Jupi, zničil jsem nějaký terč, a pak jsem chcípl. Jaká náhoda. Jsou tady nějaký Christmas spiny. OK. Ty můžeš tady dostávat i cookiesky. Tady má někdo 167 vinů. A 1222 eliminací, no. Mám jenom 61. Ale starting game. Já vím, že se dá nějak vylézt na ten strom, nice. A to není úplně výhodný, protože pak když na tebe poletí míč, tak nevíš, kdy máš dát F-ko. Ale já si to dám z první osoby. Kdyby to šlo na mě. Ale zatím v pohodě. Jupi. Někdo se eliminoval. OK. Ten míč se zmrazil. Nebo prostě někdo použil schopnost zmrazutí. Já budu jenom stát. Nebo já to budu prožívat. Jupi. Nice. Někoho jsme eliminovali. Počkat, já si schválně dám shift lock. Jak to, že mi to nefunguje? What the fuck? Yes! Takže já jsem vyhrál. Ono to bylo na týmy, to jsem nevěděl ani. Já chci klasické, já nechci týmy. Dejte klasické. Ne, já chci klasické. Já chci klasické. Nice. Tak nevím, co cápek dělal, ale dobře. A jestli jde to na mě, to je v pohodě. Tak už to jde. What the? Já jdu spektit. Já budu fandit nějakému. No, nebudeme. Nevím, komu budu fandit. Jo, tady cápek, který dělá Fortnite emoty. A tohle Fortnite emote už není.
Prostě to je jenom prostě sedí a prostě teď je to 1v1. Mně to je 1v1. Kdo vyhrál? Urdux. Kde je Urdux? Jo, to je tady ten sápek, aha. Tak. Ne, já bych chtěl 2 boly. A jo, já chci klasik, protože je to... Nevím, proč jsem chtěl klasik. A proč to musí jít zrovna na mě? Ale je to v pohodě. Ale to je takový trochu otravný, že musíš sledovat 2 míče. Že představ si, že na tebe letí 2 míče a ty nevíš, co dělat. Tak prostě spamuješ to F-ko. No a zase. To je úplně nějaký útok. A proč tady to jede 200 km za hodinu? A chcípl jsem. Dobrý, já jdu spektit. Já budu zase spektit tady toho Urdux. Který tančil Elko. Dobré. On se prostě tam chilluje. No. Kdo vyhrál? Vince. Jo, on vyhrál o. Nějaký totál, úplně malý o. Jestli někdo reálně jmenuje Xmas. Podle mě si to někdo přejmenoval na poslední chvíli, protože věděl, že jsou Vánoce. To je nějaký úplně Christmas kalendár. Ok, ale jdu se soustředit na hru. A co je, počkat. Ono je klasik, ne? Jo, ono je klasik. Ale se to zmrazilo. Ne, já nechci, aby to šlo na mě. Dobrý. Nice. Jo, dobrý, ono to jede tak 5 km za hodinu. GG. Já budu spektit, počkej, je tam ten Urdux. Pokud ne, tak budu fandit tej... já budu fandit Xmasovi. Vamp, anebo já budu fandit Vamp, to vypadá víc jako dobrá. Ne, vyhrála Barbína s nějakou sušenkou v puse. Jak si klasické, dejte klasická, nechci na týmy, nice. Dejte klasik, spamujte úplně to tlačítko klasické. A nebo 2 míče, ale to velmi nedoporučuji. No jo, kámo, no to jde zrovna na mě, kámo, to je úplně nejrychlej. Já se vždycky oddaluju od těch hráčů, kdyby náhodou to šlo na mě a teď jsem chcípl, ani nevím proč. A chcípl jsem asi jako druhý anebo první. Já budu fandit Urduxovi, to je můj kámoš s nějakým ptákem na hlavě. Nebo s drakem. On chcípl. Tak já budu fandit RIP Baconovi. Já budu fandit RIP Baconovi. Bacon Boy je život. Pojď. GG. RIP Bacon Boy doslova. Já budu fandit buď to O, Julka, anebo Vamp. Já budu fandit Vamp. Protože to je prostě super. Dáme klasické. Klasické je život. To jede úplně 200 000 km za hodinu. Kámo, to je rychlost.
Jsme v moři nebo v akvaparku. Pojď. Zabil jsem RIP Bacona, počkej, ne? Jsem nechtěl zabít RIP Bacon. No. Tak GG Bacon Boy. Já myslím, že to letí na mě. Chci být co nejdál od nich, protože nikdy nevíš, kdy to půjde na tebe. A tam nemůžeš vyskočit. Dobrý, jde to na mě. To jde úplně 200 km za hodinu jak tady. Jo, počkej, já jsem někoho eliminoval? No to je 1v1. No, jo, aha, to je 1v1v1. Help! Ne! No to je souboj. Jen si počkej. Chcípni. Pomoc! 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 Vyhrál Urdux. Což je můj takovej kamos. Ještě dáme 3 hry a ukončím tady to video. Chtěl Times Square. Nice. Šťastný nový rok 2024, by tam mělo být už tady místo té 4 5, ale dobře. Ale ještě není nový rok. Neptejte se mě, jak jsem chcípl. Ale budu sledovat mou kámošku, protože se teďka napojila. A jo, chcípla, tak počkej, já budu... Tak, tady Urdux, to je můj kámoš. Tady jenom stojí, kámo... Jaký kámo, 2 míče najednou? Ne, já budu sledovat tady vánočního cápka. Jo, kámo, ten je dobrý. Pojď, rozbombíš to. Rozbomb to. Kdo vyhrál? Jaký cinematik? Ale nice, vyhrál ten vánoční cápek, normálně on už má Vánoce asi. Dáme klasické a dáme Kraken. Ne, dáme Olympus. Nevadí, je džungle. No to je na mě, tak já si počeluju chvíli. Já jsem eliminoval vamp, jako vážně. A tam tančila Elko, nebo já nevím. To je na mě. Další. Chcípal jsem zase. Nebudeme to řešit, ale nice, kamo, máme tady total. OK. Dostal jsem free spin. Tak to roztočíme. Ještě 50 coinů. OK, dobře. Z toho může upadnout nějaký totál. Nějaký ohnivá katana, nebo já nevím. Nebo já jsem vyhrál. Jo, aha. Vyhrál. A ještě tady Nebula Shard,
třeba je tady, ok, dobře. Škoda, že mi to nepadlo. Poslední hra. Starting game. A chci tady tu hru vyhrát. To se mi nestane, protože Cápek použil úplně nějaký total činčong schopnosti, no. GG. Tak to by bylo pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, tak tady dejte like, odběr se zvonečkem a uvidíme se zase po dlouhé době určitě u dalšího videa. Zatím čau.